Hostem dnešního podcastu Evolucionáři je mezinárodně akreditovaná koučka a odbornice na inspirativní dialog Iveta Clark. Začínáme rovnou buď a nebo vést rozhovor nebo být hostem? Být hostem. Online setkání a nebo meet and greet takzvaně osobně? Meet and greet. Podcast nebo workshop? Podcast. Moře nebo hory? Hory. Koučovat tým a nebo jedince? Jedince. Láska nebo respekt? Obojí záleží na okolnostech. Tomu se teda dostaneme. <laughs> Home office anebo kancelář? Kancelář. Město nebo venkov? Venkov. Kavárna nebo vinárna? <laughs> Kavárna. Evoluce nebo revoluce? Evoluce. Ty sama si evolucí prošla ve svojí kariéře, dneska si mezinárodně uznávanou koučkou která v podstatě lidem pomáhá se dostat hlavně v hlavě na místa, který, který chtěli, což asi je hlavně o pracovní kariéře. Ono pro někoho to koučování může znít až velmi složitě, že se musí někomu odevzdat. Když bychom to vysvětlili úplně lidsky na úvod, co je pro tebe a měl by být pro toho tvýho klienta coaching? To se mi líbí, jak jsi to řekl, že to je pomáhat dostat lidem se na místo v těch hlavách, kde chtějí být. Že jo? A já mám poslední dobou takovou jako zpětnou vazbu od lidí, že je to pro ně jakože spíš jakoby inspirativní rozhovor. Jo, že vlastně oni, jak jsou zvyklí, odpovídat na ty otázky celý den, tak vlastně v tom koučovacím prostoru spíš chtějí ten rozhovor, spíš chtějí, aby je někdo slyšel, aby někdo měl nějakou odpověď na to, co si myslí, aby je nějakým způsobem stimuloval. A myslím si, že ten rozhovor je, co nám jako obecně hrozně chybí v životech. Je tím pádem kouč i trochu psycholog nebo psychiatr? To se vždycky jako lidi ptají, když nevědí, co to je. Že jo? Tak je celá řada koučů, který nemají psychologické vzdělání, psychiatrický už vůbec. Že jo? Ale já si myslím, že trochu toho povědomí o tom, co vlastně se v tom psyché děje, ten kouč mít musí. Hmm. Já ze svého pohledu bych to nazval spíš, že kouč by měl být dobrý přítel. Hmm. Vidíš to stejně? Hmm. To je krásný, no, protože vlastně ta přidaná hodnota v té práci se vytváří tím stahem. Když si ty lidi takzvaně jako kliknou, tak najednou jsou schopní si říct spoustu věcí. A o to tam ten klient přichází, že jo, aby, aby sám sebe slyšel mluvit o věcech, které se mu dějí v té hlavě. A pak je ale ta druhá strana, že jsou lidi, kteří mají ostych k tomu přijít k někomu, koho neznají, rovnou se otevřít zjistit, že stejně si to musí v té hlavě srovnat sami a vydobít sami a ten kouč je jenom k tomu, aby je správně navet do té, do té formy. Čím se dá ten ostych v té první fázi, v té chvíli, kdy teď si někdo u toho poslechu řekne, já přece bych nešel k někomu, koho, koho neznám. Čím se teda zlomit ten, ten úvodní problém? No, tak jako lidi, kteří mají tu bariéru, tak většinou nejsou ty klienti. Že To koučování není pro každého, ale já bych řekla, že když už člověk si řekne, že s někým chce mluvit, tak už je takový jako na hraně malinko. Už je první už má druček. tak trošku jako odvahu vlastně to zkusit. A může to být z různých důvodů, ale a pak je samozřejmě na tom koučově, jak rychle naváže ten bezpečný vztah nebo to bezpečné prostředí. A u mě to funguje tak, že si s těma lidma hodně povídám i jako o tom, co se děje ve mně jak já třeba, jak moje vlastní zkušenosti souvisejí s tím, co, co říká ten klient. A vlastně celá ta moje práce je o tom vytvořit to bezpečí, aby ten klient to dokázal říct. Takže čím dál tím víc si o tom myslím, že to je skutečně dobrý přítel, v yeah. tom případě dobrá přítelkyně, neboli někdo, ke komu opravdu s důvěrou můžu přijít, vysypat ty problémy, ty, ty starosti a najít tu cestu, kudy, kudy dál. Možná bavíme se hlavně pracovně, nebo se bavíme i v osobní rovině, anebo to může být až partnerská krize doma. Třeba. Jo. Míro, já jsem chtěla zareagovat na to, co jste teď říkal o tom, že jako vysypou ty problémy. A ono někdy nevysypou ty problémy, někdy je to o tom, že si jako přijdou říct na hlas, co se jim povedlo. Mm. A To mm. jsou pro mě ty nejúspěšnější rozhovory, vlastně nejvíc nabíjející. Protože, mm. uh, a taky to není jenom přítel ten člověk, jo? protože když, má, když máš přítele, tak uh, některé věci prostě příteli neříkáš. Jo? Mm. Tohle je uh, spíš o tom, že uh, ten člověk má nějakou uh, jinou osobu v tom životě, která s ním vůbec nesouvisí. A která mu může říct, co jako, může, může mít ten rozhovor s ním zcela nezávisle. Teď možná vyvracíme jeden krásný mýtus, že mezi lidma někdy koluje taková myšlenka, že coach přichází ve chvíli, kdy mám nějaký problém. Hmm. A ty vlastně říkáš úžasnou věc, že coach je ten, kdo umí sdílet i tu radost, hmm. ty, ty úspěchy hmm. a něco, co, co může dávat smysl a inspirovat vlastně i tebe i jeho zároveň. To si myslím, že je strašně důležitý. A já jsem tady mluvil o tom, ve kterých chvílích lidi toho kouče hledají. Jestli jo, je to jo. ta manažerská část, už ve firmě nevím, mm -hmm, jak mám -hmm, teď mm -hmm. posouvat svůj tým, aby pracoval lépe, anebo jestli to může být i ta rodinná mm -hmm. fáze. To je bezvadná otázka, protože se často, já bych řekla, to očekávání upravuje až při těch zážitcích s tím koučem. A, a já mám k tomu takový přístup, že koučuju toho člověka, ne ten problém který ten člověk má. A ten člověk je sestavený z různých částí a ty všechny nějak spolu souvisejí. Takže prostě je to vždycky o tom, co je to téma, který tomu člověku plave v té hlavě na vrchu, a který potřebuje vyndat, aby se tam mohl podívat a zjistit, co tam vlastně překáží, nebo kudy to neteče, nebo, nebo co, s čím je potřeba pohnout. A to si myslím, že je ta služba, no? že lidi často přicházejí se zadáním, Jakože něco potřebujou a pak se zjistí, že to zadání je jenom nějaký důsledek něčeho mnohem, mnohem jiného. Hmm. Hmm. Zkusíme teď teda koučovat velkou skupinu lidí, hmm. která poslouchá, hmm. což je teoreticky možná až nemožný, protože každý hmm. má nějaký jiný požadavek. Ale úplně obecně chci teďka využít toho, že ty si původem z HR, byla jsi hmm. tam zaměstnaná na, na vysoké pozici a je spousta lidí, který má svoji vizi v životě. Hmm. Možná, že nemá takový drive, aby se do ní jednoznačně pustila a je v nějakém zaměstnání, kde není úplně uh, šťastná tahle mm -hmm. ta parta. Mm -hmm. Ale chtěli by ten krok uh, udělat. Kde je ten problém v těch lidech, v nás, teď mm -hmm. na obecně, kdy nemáme tu odvahu, tu chuť mm -hmm. takovou, aby jsme mm -hmm. prostě si řekli, OK, tady se mi nelíbí, tak tady skončím, chci jít za svým snem. Mm -hmm. no, no, ty jsi to řekl, nemáme odvahu. Že, uh, a... Odvahu nemáme v mnoha aspektech v životě. Vždycky, vždycky když před náma stojí něco velkého, čehož důsledky neumíme jako vlastně docenit nebo nebo dohlídnout, tak uh, musíme sebrat odvahu že jo, a stoupnout do toho neznáma. A uh, my jsme zatížený spoustou povinností. Ve chvíli, kdy začneme brát vážně ten život, tak máme děti a hypotéku a, a začneme se dívat jenom na ty... Uh, Řekla bych životně okrajové záležitosti, jako jak vydělám peníze a jak uživím rodinu. Nechci to schazovat, ale někdy to prostě s tou vizí nesouvisí. Že? Ale tady asi dlouho zamrzneme, protože ty říkáš, okrajová záležitost vydělat peníze, která pro většinu z nás je vždycky tím bodem číslo jedna. A jak si říká, až budu mít ty peníze, tak už no. budu moc cokoliv. Mm. Že jo? Mm. A jak to v té hlavě nastavit, aby to mm. takhle nebylo vnímané? No, já jsem, já jsem hodně inspirovaná v tomhle kontextu Marianem Jelinkem a jeho výzkumem o, o emoční vazbě k činnosti, kterou teďka možná příliš vědecky tady zopakuju, ale vlastně, co já si z toho odnáším, z toho jeho výzkumu, je, že lidi se musí naučit mít rádi, co dělají a musí si k tomu vytvořit emoční vazbu a zároveň mít ten cíl a tu vizi, co v tom vlastně oboru chtějí dosáhnout nebo v tom, co dělají. A já si myslím, že my tam někde selháváme v téhle rovnici, že e, prostě děláme činnost, který nemáme citově silnou vazbu a pak nás samozřejmě unavuje a táhne nás dolů a, a vlastně nejsme úplně spokojení. No. A ta druhá část té rovnice je, že musíme mít ten velký cíl, že, jo, že, že chceme, nebo musíme, nemusíme samozřejmě, ale je dobrý ho mít, když člověk chce dosáhnout velkých věcí. A e, nastavit si cíl je něco, co neumíme, a co jsme se nikdy neučili. To taky vidím ve své práci, že když se zeptám lidí, co vlastně chtějí, tak e, to je těžká otázka pro řadu lidí. Ale když člověk nedělá to, co ho baví, a dát ty peníze na první místo, protože ví, že musí zaplatit leasing, hypotéku, uživit rodinu. Co se děje v té hlavě, potažmo v tom těle člověka? Dá se to nějak zobecnit, kde ten pocit toho štěstí prostě se nedostavuje? Co, co jsou ty následky? Já nevím, jestli se to dá zobecnit. Je to, je to vlastně takový jako mechanismus, který nám říká, jaký bychom měli být abychom obstáli. Lidi často zaměňují, lidi často říkají, že mají pocit zodpovědnosti vůči věcem. A když se potom odvážíme to nějak proskoumávat, tak zjistíme, že to je vlastně taková věta, kterou slýchají od dětství, že, jo? že něco musí, že, že by něco měli, že by něco nesměli, že, že si něco nemůžou teď dovolit. A jsou to takové ty kritické věty, které máme v té hlavě, které nám vlastně brání v tom rozletu. No. Takže dost často se v těch koučovacích rozhovorech, a myslím, že nejenom v té mojí koučovací kanceláři, díváme na tyhle věty, které nás vnitřně takhle svazují a omezují. A um, mě, to je pro lidi těžký. Já, já jsem jedna z nich. To samozřejmě neznamená, že já už mám já všechno, všechno vyřešené. A uh, to jsou mechanismy, které máme od dětství a který uh, v určitém věku si začneme všímat, že nás svazují a že nás tahají ke dnu a že nás trápějí nějak. Takže to si myslím, že je takový obecný pohled na to. Podívat se na ty naše vnitřní kritiky, na ty kritické věty co se vlastně v té hlavě nám jako snaží navrhnout ten dialog. Jo? To je takový ten dialog, co máme. A budu sami přemýšlet ze sebou. ještě hloubš, není to naopak ale i něco, co nás dokázalo dostat v nějakých mantinelech v životě k tomu cíli, k tomu, k tomu výkonu? No, ze začátku života jo, ono to, má svý, ono to má svý podstatnění, že se nám to v tom psyché děje, jo? A, ale je dobrý v rámci svého osobního vývoje nebo evoluce, jak se tady hezky říká, si uvědomit, kdy už to nepotřebujeme a kdy už můžeme používat ty zkušenosti, které máme dosud a opřít se trošku do toho života odvážněji, no, protože on teda nestojí a pádí dost rychle. Když se teda zaměříme na tu evoluční linku života hmm, hmm. a možná teda potažmo párovanou s věkem, hmm. tak jak to ve tvým vidění v tom životě je od nějakých 20, dejme tomu do, do 60, hmm. kdy už potom člověk asi spíš pokukuje po tom důchodu, jak ty by si viděla tu ideální křivku té hmm. evoluce? No já nevím, jestli je to úplně moje originální vidění, protože já to teď studuju. Že jo? To, je, to je takový, že když se člověk zabývá osobním rozvojem, tak se hodně dívá na to, kde on zrovna je sám. Že jo? A takže když začneme pracovat s lidmi jsme rodiče, tak nás zajímá výchova a děti a školství. A, a když pak přestoupíme tu hranici té padesátky, tak začneme vnímat tu krizi středního věku a tak. Takže to až, se... až u té padesátky, No, já bych řekla, že je to dřív, ale ale řekla bych, že ta padesátka je taková hraniční, jo? A takže se tím teďka hodně zabejvám, co se vlastně děje v té druhé fázi života. A řekla bych, že ta křivka je taková, hele, prvních 20 let je to takový to škola, takový to stydění se, určování, kam budu patřit, do jaký party, co budu studovat a čím budu. Že jo? Pak nastane další dvacítka, kdy to je o tom, jak to potvrdím, to, co jsem si naplánoval, a za, jak se jako oddělím od těch všech, jak jsem lepší v něčem, jak se vyhraním, jak najdu ten svůj vlastní úspěch. No a tady a je pak asi nastane, první zásadní bod, ale jestli se nepotvrdím. Je, to je přesně ono. Ta, ta první dvacítka, kdy se jako pohybujeme v té dospělosti, je strašně důležitá. Protože my si tam potvrzujeme, že jsme jako dobrý, že, jo? že něco dokážeme, že něco umíme vymyslet, že jsme lepší v něčem než ty ostatní. No a pak nastane ta čtyřicítka, a teď nemyslím přesně čtyřicítka, ale může to být 42, 44, 45, kdy to najednou začneme jako vnímat lehce, jako úbytek nějaký energie, nebo jako, že hodně věcí už jsme zažili, Vlastně mně to připadá, že si můžeme stoupnout a podívat se zpátky a říct si, hele, 20 let mám za sebou dospělého života, co jsem se naučil. A já vlastně zjišťuju, že hodně lidí v tomhle věku začíná říkat věty jako, hele, mě to strašně baví, já vlastně dělám to, co dělám, já jsem v tom dobrý, ale když já ještě asi bych chtěl něco jiného, nebo já si vlastně neumím představit, že bych to ještě dělal 20 let. A je tam taková jako eh, takový pokles v tónině, jo, v té věci. <laughs> jako lidi najednou mají takovou jako nerozhodnost v tom hlase. A to je, dobrá, to je dobrý místo, kde se ta křivka začne lámat. Ta životní křivka Aha. se začne lámat. A začneme přemýšlet o tom, co teda s těma dalšíma 20 lety. Jo? A teď přemýšlím i vůči sobě, je mi 38. Uměl bych si představit to, co říkáš, byť to nemám v tom, mm. v tom poklesu hlasu, ale přemýšlím, jestli by to nemohlo být i tím, že v té první 20. bráno od těch 20 let do 40, člověk je zvyklý, že to furt strašně rapidně může stoupat. Jo? Mm. Že furt takhle nabaluje a tohle. A teď ještě k tomu, a to taky zvládnu, no, a tak jsem no, superman no. a je to všechno bezvadný. A teď se vlastně asi může stát ten zlom, o kterém mluvíš. A člověk možná má. Podvědomě ten strach, že už se to nebude tak nabalovat, že už začne jako trochu stagnovat, ono to je pořád super, ale začne to jako trochu stagnovat, jestli si neříct, uh, a jestli není ten důvod toho, že bych možná mohl dělat něco jiného, že bych zase chtěl stoupat, jako by mm. do nekonečna, mm -hmm. jestli to no. není ta cesta. No, to je bohužel ve věku, kdy, který, kterým se ty, Je to pořád ten cíl, jako růst, že jo, někam nestagnovat. <laughs> Ale vlastně ten zlom v, v té polovině toho produktivního života, jako když si to tak vezmeš, tak dneska lidi žijou do let, jo, nebo budou žít. Naše děti hmm. budou žít do let. Hmm. Takže když si vezmeme těch prvních 20, že teda jako nějaký zrání a posledních 10, dejme tomu, že opravdu nějaký jako neproduktivní věk, tak nám zbývá pořád 70 let produktivního života, že jo? A to, je, to znamená, že v 55 jsme teprve v půlce. No ale když se zase vrátím zpátky na úvod k těm 20 letům, tak tam člověk, aspoň já to tak měl, měl v hlavě teď musím makát, teď to musím nakopnout tak, abych v těch 40 třeba už si mohl žít tak, jak si představuju, a měl ten volný čas jo, vyletět jo. tam a tohle a. si užít. A jít večer na pivo s kámošema a nemuset ráno stávat třeba. A teď ten paradox je, že těch 20 let dál. Se to vlastně nepovedlo, ne. v tom, že já hledám, jak by to ještě dnes <laughs> mělo jo, růst, kde jo. je ta chyba? Hmm. No, já nemyslím, že <laughs> to je chyba. Je to vlastně, je to vlastně, člověk do toho musí nějak jako dozrát. Hmm. Musí se v tom chvíli, jak říká moje maminka, pochodit, jo, v tom, hmm. uh, v tom schizmatu nějakým, hmm. že vlastně furt chce růst, ale už se mu nějak nechce zároveň. A teď neví, co s tím. A já bych řekla asi všem, co v tomhle období jsou, anebo který přijde, jo. Hmm. Že to je úplně normální a někdy to trvá pět let, kdy jsme v tom schizmatu, jako vlastně dvojí vládí toho, ty touhy růst a bát se té stagnace a zároveň cítit a vnímat, že je to, že ta druhá část bude energicky úplně jiná, že bude o nějakým předávání těch zkušeností. Hmm. Jo. A to je možná věc. Jsi se ptal na to, co, jestli o tom něco vím, nebo že jsem nabídla, že mám s tím teďka nějaké zkušenosti. Tak se teďka dočítám, že vlastně ta první půlka ty, ty produktivní práce je o tom osobním růstu a o tom kupení a uhum. chrlení těch výkonů. A ta druhá je o tom předávání těch zkušeností, což vypadá jako hrozně jednoduše, ale vlastně je důležité najít někoho, kdo ty zkušenosti chce, do, najít formu, jak je předávat. A to je taky možná důvod, proč je tolik lidí, kteří třeba odejdou ve 2.40 z korporace a začnou být kouči. Hmm. Protože oni najednou vnímají, že potřebují předávat to, co se naučili, a je to úplně normální. Jo. Nevím, jestli být koučem je zrovna ta jediná odpověď na to, ale myslím si, že třeba je obrovský, obrovský prostor ve firmách, jak využít lidi, kteří jsou. Dozrávají do toho bodu zlomu a mají obrovské zkušenosti a moudrost. vlastně. Mm, mm. A oni odcházejí z těch firem. A to je strašná škoda, protože těch starších lidí bude čím dál víc. A když dokončíme tu evoluční linku, právě pro ty, mm. teď nechci chci nazvat starší, jak jsi to řekla, aby to nebylo zavádějící, a když to budeme brát u těch 50, plus, to znamená, že nějakou část toho aktivního pracovního života mají odžitou mm. a měla by být před nimi ta nejkrásnější, mm. už teda předávací, mm. více relaxační. Mm. Jak to v té hlavě nastavit tak, aby to ten mozek opravdu vnímal, jakože že tohle je přece ten zasloužený hmm, skoro až odpočinek, hmm. ale aktivního života, a že to není to, kdy už jsem vlastně vyhořel a už jsem starý a teď už toho moc nebude? Ale ona to je docela obecná otázka, protože když se člověk podívá na tu linku života, tak vidí, že těch transformací je v životě víc, že tohle to není ta jediná. Hmm. A je to třeba o tom, když odejde člověk z domova nebo se vydá na nějakou cestu, že jo, než se vrhne do té práce, pak je to o tom zvykat si na ten pracovní režim, pak se člověk ožení a má děti, nebo úplně se přestěhuje někam jinam, odstěhuje se do ciziny. Jo. Takže těch transformací, které člověk jako absolvuje v životě, je celá řada. A je dobrý právě třeba i s tím průvodcem se podívat na to, jak člověk obecně nebo, nebo vlastně subjektivně takovýhle transformace zvládá, co je ta jeho technika. Mm -hmm. Protože to se potom může aplikovat i na ty další transformace, které v tom životě přijdou. A možná tahle zlomová životní je jedinečná a vlastně obávaná v tom, že ona souvisí s tím naším přijetím toho, že stárneme, že nám odchází energie, že, že slábneme, že nejsme schopní takového výkonu jako dřív. A že to najednou začíná být o té kvalitě, než o tom množství toho, těch úkolů očkrtnutých. Je to o tom, dává mi to radost, přináší mi to energii, sloužím něčemu, má to nějaký vyšší smysl. Dostává někdo z toho ještě něco, kromě mě. A to jsou strašně zajímavé otázky, na které lidi fakt, fakt poslední dobou hledají odpovědi. Nakousli jsme tady i týmový koučování. Je to něco, kdy jedinec má koučovat tým a ty ho k tomu školíš? A nebo je dobrý, když se ten tým skutečně potká na jednom místě, ty k ním promlouváš a oni si cítí, že jsou jedna parta, že tam nikdo není ten ebrávo kápo, který, který by je někam do něčeho hrnul, aniž by tam chtěli? Je, yeah, to je velký téma. Uh... Já mám ráda, když pracuju s týmem, který znám přes toho šéfa. Co to znamená je, že si ráda něco odpracuju s tím člověkem, který ten tým vede, protože ta hlava vždycky nějak určuje, co se v tom systému děje a strašně ho ovlivňuje. A teprve potom, když máme už něco spolu zažito v tom individuálním rozhovoru, si troufneme jít do té místnosti s těma lidma, který s ním pracují s tím člověkem. A e, já ty lidi nikam nevedu, ale hodně je ponoukám. A mám strašně ráda, a to vlastně dělám i v práci s jednotlivcema, že toho člověka tak trošku pozu na takovou hranu, kam se trochu bojí. A pak ho jenom tak jako posunu. <laughs> a on tam najednou šlápne. A můžete si představit pod tím člověkem i jako ten kolektiv. Jo? A najednou ty lidi tam jako šlápnou do, do, toho místa, kde vlastně furt jako nechtějí být. A zjistí, že se tam nic tak strašného neděje. Že vlastně to dobrý, že si tam můžou chvíli pobejt, že si o těch věcech můžou promluvit, že se vlastně něco uvolní, že se vlastně něco nového objeví. A e, v každé situaci, kdy pracuji s jednotlivcem, na hraně, anebo s týmem na hraně, si uvědomuju a potvrzuju, že pokud nejdeme do neznámého teritoria, tak nic nového neobjevíme. Takže to je možná i ta odpověď na tvoji otázku předešlou, že co se děje s těma lidma, když vlastně jsou v té práci, vydělávají ty peníze a nejsou spokojení. No, prostě to chce si stoupnout na hranu a udělat ten krok. Já mám, já mám jednu takovou mentorku, která mi jednou napsala, že že ten padák se mi otevře, ale že musím nejdřív z toho letadla skočit. Skočila jsi ve svém životě? No, prostě jsem si jako dlouze prohlídla ten baťoch, ve kterém mám složený ten padák. A řekla jsem si, tak já to zkusím a já to risknu. A e, vlastně ten padák, nebo to, je, co je v tom baťohu, je. Ta naše sebejistota, že prostě něco umíme, že si věříme, že dokážeme vydělat peníze, že umíme vzít za práci, že se můžeme spolehnout na svoje kvality, a to si myslím, že potřebujeme u sebe pořád posilovat. A byl ten výskok z toho pomyslného letadla e, korporace, ve který si pracovala? To byl, to takový, už řekla bych, už druhý. Já jsem předtím už měla pár výskoků, které byly. <laughs> tak kdy jsi skočila? Tak, ne, když jsem Poprvé. skočila, když mi bylo, když jsem po vejšce po prvním roce práce emigrovala do zahraničí, to už dneska neexistuje, že tenhle ten termín. Ale tenkrát to bylo vlastně, tenkrát to bylo vlastně Nějak aktuální no, v, tom době, v té době, kdy já jsem byla mladá. A tak to byl takový první, že, že člověk za sebou zavře vlastně to letadlo, zavře tu pomyslnou, jako ten závěs, zatáhne a už nemůže zpátky. A, a musí se spolehnout jenom sám na sebe a na to, jak pracuje s těma okolnostmi. Já jsem tady v úvodu dával buď a nebo, a říkal jsem, že tam je otázka, ke které se společně musíme vrátit. Hmm. Tam padlo téma, jestli láska nebo respekt. Hmm. Jak to vnímáš v detailech? Co si myslíš, že pro toho člověka je důležitý pro jeho šťastný život? Nebo důležitější? Hmm. Hmm. Já, já vlastně vnímám lásku a respekt spíš jako ve vztazích. Jo? Co je tam důležitý. Hmm. A... Um, a mám na to takovou teorii, taky o ní mluvím nějak ve svém podcastu. A to je o tom, že my všichni, jako žijeme ve vztazích, potřebujeme obojí, lásku i, i respekt. A ten problém je v tom, že máme jiné priority v tom. Takže muži potřebují respekt, aby mohli dát lásku, a ženy potřebují být milovány, aby mohly respektovat. A tohle nevíme že máme jiné priority. A z toho vyplývá celá řada jako takových vztahových šmodrchanců, kdy e, ty holky, my jako ženy, máme pocit, že chceme být milovány bez podmínek za každých okolností vámi muži. Ale u vás máme podmínky, za který, který, vy musíte splnit, abychom vás respektovali. A když vy ty podmínky nerespektujete, tak my vám začneme radit, jak to máte udělat, abyste byli respektuplní nebo respektu hodní a e, tam vznikají ty třenice, že jo? protože ten muž najednou cítí, že je tak jako ponižován tou ženou, že, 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 je, že je tak jako můj muž říká, že že do vás rejeme pořád, že jo? A e, takže ten muž je najednou zodpovědný v tom vztahu nejenom za to milovat tu ženu, ale i jako budovat ten respekt sám pro sebe. A to si myslím, že máme v rukou my ženy. Což teda nevím, nevím, jestli jsem úplně teďka tou nejlepší ambasadorkou toho ženského pohlaví. Ale mě prostě leta teorie šíleně pomáhá ve vztazích, protože si uvědomuju, že musím hledat aktivně hledat věci, ze kterých si svého muže vážím a ty mu ukazovat. Nechci říct říkat, ale přistěhovat ho, když on ty vlastnosti ukazuje a nějak je vyzdvihovat pro něj, protože pak je pro něj mnohem lehčí mě milovat. Ani jsem nedutal. Hmm. Tohle byla skvělá pasáž, takže děkuji hmm. za to. A když to ještě trošku budeme probírat v té pracovní, koučovací fázi, hmm. tak možná někdy ten manažerský post nebo ta pracovní část života se přelývá na nějakou z těch stran. Někdo si řekne, nechci tolik pracovat, chci mít čas na lásku, na rodinu a na další. Někdo si řekne: Dobrý partnerku mám, tak to se nějak odjede, ona bude ráda, že večer přijdu a jedu si svoji kariéru. Jak ve tvém vidění funguje ten životní balans toho, má to být 50 na 50? Jak dlouho se můžeme případně uchýlit k tomu, mít jenom tu kariéru a toho partnera odstrkovat na druhou kolej? Jak to vidíš? No, řekl si tam spoustu uh, slov, který vlastně způsobil v chaos. Je takový to odstrkovat. Uh, ono se to nějak rozjede, ono se to nějak uh, stane, že jo? Uh, To jsou takové neaktivní věty nebo neaktivní slova, které vlastně předurčují potom ten celý koncept nějakýmu, uh, k nějakému pádu nebo k nějakému neúspěchu. Protože je, je, si myslím, že tam zatím je no, ten následný no, neúspěch. No, e, jo. E, a je to z toho vidět mm -hmm. vlastně, jak mm -hmm. o tom vlastně mluvíš, mm -hmm. jaký slova používáš. Že to už je taky součást e, té mojí práce, že trošku hlídám, jak ten klient vlastně používá tu svoji slovní mm -hmm. zásobu, jak, která je svědkem toho jeho přemýšlení mm -hmm. nebo evidencí. A teďka k té tvoji otázce. No, e, my jsme o tom mluvili e, v jednom z našich předešlých rozhovorů, že existuje takový hodně základní koučovací, takový hodně základní koučovací nástroj, takový jako kolo, kdy se udělá výseč, kdy ten člověk si udělá výseč výseče, asi osm výsečí a do každý napíše část, svého života, která je pro něj důležitá. A jednou z těch výsečí vždycky jsou vztahy, nebo je to nějaký, většinou je to buď vztah s partnerem, anebo jsou to vztahy obecně, ale já mám ráda vztah s partnerem a pak vztah s dětma, s rodičema. A když se člověk podívá na ten život, tak opravdu ty výseče tam všechny jsou. A jestliže my začneme jako nějak upřednostňovat tu jednu a zanedbávat ty ostatní, tak to kolo začne vypadat šišatě a začne tak trošku někdy vypadat vlastně nepravidelně. A pak ta jízda na tom kole je hrozně kostrbatá. Takže je dobrý si začít všímat ty rovnováhy. A myslím si, že Rovnováha neznamená, že to je 50 na 50. Rovnováha znamená, co mi to dává, jak mě to nabíjí, kolik peněz v bance je energický já mám, když trávím ten čas v té výseči. To znamená, mám nějakého koníčka. Já třeba mám koníčka, se kterým strávím já nevím, třeba 8 hodin za týden, ale dá mi to tolik energie, že je to třeba 20 hodin za týden. Takže já nepotřebuji 50 věnovat svému koníčku, abych dostala 50 energie. Ale je to o tom, jak vlastně si uvědomuju, který ty činnosti, nebo když v té činnosti jsem, nebo v té výseči, tak co tam dělám, aby mě to nadchlo, abych si to užíval, abych tam byl rád. To je třeba, když mají lidi děti, tak hodně přemýšlej o tom, jestli vlastně ten celý den, který s nima strávějí, vlastně s nimi stráví, protože oni sedí na pískovišti, ale pořád píšou ty SMSky, anebo s někým telefonují a jedním bokem hlídají to dítě. Že A nebo je to 10 minut s tím dítětem, kdy si prostě stavíte lodě ve vaně a stříkáte na sebe, hrajete si a bavíte se spolu. A vlastně ta dávka té energie je to, co určuje tu balanc. Jo, Důležitá věc, já jsem do toho tématu zamířil úplně schválně, protože mám pocit, že to s koučováním je hodně spojený. že v momentě, kdy lidi už trošku nezvládají sami sebe a cítí, že v tom pomyslném kolečku to někde ubrali až moc a začíná se jim to vracet, tak zase těžko hrají tu cestu zpátky. Souhlasí s tím? No, no jo, ale je tam cesta. Je tam a cesta. Někdy, někdy je dobrý tomu trošku jenom porozumět, podívat se na to třeba graficky. Nebo se nad tím nějak hloub zamyslet a v tomto koučování nebo vůbec práce s nějakým průvodcem nebo mentorem nebo terapeutem je strašně užitečná, protože my máme v hlavě ty vyběhané cestičky, které tak jako dobře známe, ale nedokážeme vystoupit z té hlavy a kouknout na ně z vejšky nebo z dálky. A ten člověk, který sedí proti nám, ten náš dobrý kámoš, jak si říkal, <laughs> tak ten jako to může s náma jako z té hlavy vyndat a kouknout na to z té vejšky, nakreslit to na tabuli nebo se, si to položit na zem a, a udělat si v tom větší rozvahu. A ve chvíli, kdy vidíme ty věci z trošku větší perspektivy, tak už tu cestu nějak začneme hledat sami. Ty máš svůj podcast, kde toho rozebíráte spoustu a spoustu velmi, velmi pravidelně. Podle čeho tam stavíš témata? Jsou vždycky ty aktuální, že ti někdo na schůzce při koučování nahodí takovou notu a ty víš, že je kudý? Kudy jo, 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 to je dobrý. No. Tak ten podcast jsem si ušla na sebe takový byč, protože to není interview. To je autorský podcast, kde. Jako vlastně se já sama zamýšlím nad věcmi, které mě zaujmou v tom, v tom kontextu života, ve kterém jsme. A máš pravdu, že ty rozhovory s lidmi jsou neskutečně inspirující v tomhle. A je samozřejmě vždycky obvyklý, že když se pracuje s lidmi, tak se prolínají ty témata. Nějak Člověk má nějakou přitažlivost nějakým tématům. Takže si všímám, s čím lidi chodí, nebo jaký klienti se zajímají o práci se mnou, z jaký jsou demografické skupiny, co zrovna řeší v tom životě. Protože to vypadá, že to téma jako společensky jako vysí někde mezi náma. A já pak jako jdu a to téma utrhnu a řeknu si tak, jak já od něm, nad ním přemýšlím, co vlastně já o tom vím, jak já to vnímám. A No, tak takhle to jako vzniká. Takže já vlastně bez těch klientů asi bych neměla moc co říct. Já mám vždycky rád, když se kruh takzvaně uzavře, že když otevřeme téma, tak ho zakončíme nějakou mm. myšlenkou. A teď mám trochu pocit, že se mi objevil v tom, jo. co si teďka řekla. Protože říká se, že mezi partnerama, když to nefunguje, měli by spolu hlavně mluvit. Mm. Nebo mluvte spolu právě proto, aby to fungovalo. Mm. A možná, že v té manažerské pozici, v té koučovací, v tom momentě, kdy. Ty děláš rozhovor takzvaně sama se sebou. Je to možná ten klíč, aby my jsme uměli sami se sebou um, um, mluvit těch 10 minut, prostě 15 minut jenom pro sebe hmm. o těch svých starostech, hmm. o těch svých problémech, protože mluvit nahlas sám, tak jak to máš ty, těch 15 minut není přece vůbec jednodušší. No, není, taky se to učím, jsem v tom úplně nováček nebudu zastírat, že každý ten podcast je pro mě taková jako nová lekce, hmm. vlastně, jak pracovat s jazykem, jak pracovat s myšlenkou, jak pracovat s intonací, a s takzvanou punchline, že jo? s tím, co vlastně člověk chce říct. A o tom mluvení nahlas, to je úplný zázrak. Já si myslím, že když, když lidi pot, lidi spolu potřebují mluvit, protože když spolu lidi mluví, tak líp přemýšlí. A já jsem vlastně hrozně takový jako pragmatický člověk. Nejsem, nejsem moc velký ezoterik, spíš mám nohy na zemi. A říkám si, opravdu to kouzlo je v tom, že když já ty věci řeknu nahlas, tak já, jim nějak, já je slyším, já je dám do slov, já použiju určitý slovo, já si uvědomím, jak to vlastně myslím, to, co říkám. Já si uvědomím, jakou v tom mám energii, jestli v tom mám radost nebo nemám. Jak mě to vlastně trápí. A v té chvíli už s tím můžu něco dělat. Takže lidi musí spolumluvit, aby mohli líp přemýšlet. A mohla by fungovat ta myšlenka, když mám problém, promluvím si sám se sebou, aspoň těch 10 minut, abych měl ten čas to rozebrat, nejenom o tom přemýšlet, jak bych to mohl udělat, ale mluvit o tom nahlas? No, já si myslím, že je dobré mluvit k někomu. Jo. Já, mám, já mám takovou praxi, to, to můj muž asi nebude slyšet rád, ale my chodíme se psem na dlouhé procházky a já si mluvím k sobě a on poslouchá. <laughs> a dělá mi zeď. Že jo? A občas jako kejvné nebo řekne dvě slova. Ale je to prostě takový rituál, kdy on ví, že já si potřebuju ty věci nějak nahlas říct. A, no ale je lepší mít tu druhou osobu, že jo? protože ona je vám svědkem A ona občas může něco zopakovat po vás, nebo může něco jako říct jiným tónem, než kterým jste to myslel. A ten nový impuls je ta křižovatka, na který potřebujeme někdy být, abychom našli nový směr. Takže když nemáte partnera, který poslouchá, eh, najděte si kouče anebo si kupte psa. <laughs> A mluvte k psovi, ne? Já bych pořád řekla, že je lepší být s tím člověkem. Mezinárodní koučka Iveta Clark byla dnešním hostem podcastu. Moc děkuju. Díky.